Ahoj mazlíčkáři, je tady další video z oblíbené série Top 10. Dneska se společně podíváme na Top 10 neobvyklých domácích mazlíčků. Africký šnek achatýna. Šneci z čeledi achatýna žijí ve volné přírodě na Madagaskaru, v Mozambiku, v Kongu, v Zambii, v Zimbabwe a v Malawi. Mohou se dožít až 10 let, v zajetí však zřídka 5 až 7. Pro chov těchto šneků v zajetí je ideální větší terárium, které je potřeba každý den alespoň dvakrát trosit. Achatýny jsou bíložravci, nejčastěji je majitelé krmí vodnatou zeleninou, jako je například salát nebo okurka. Šneci si ale rádi pochutnají i na mrkvi. Aby byla šnečí ulita pevná, lesklá a zdravá, je potřeba podávat šnekům v zajetí vápník, nejlépe ve formě sépiové kosti. Achatýny jsou ideální první mazlíčci pro děti nebo lidi s alergiemi na zvířecí srst. Jejich chov není nijak náročný, šneci nejsou nijak nebezpeční, nedělají hluk, nepořádek a nejsou v bytě dokonce ani cítit. Axolotl mexický. Někdy se mu také říká vodní dráček nebo tygří mlok. Název nese po své domovině, tedy Mexiku, kde byl dříve loven pro maso, dnes je zde však jejich druh kriticky ohrožen a chráněn zákonem. Axolotlové jsou známí především téměř dokonalou schopností regenerace ztracených částí těl. Jejich potrava je výlučně masitá, v zajetí se nejčastěji krmí žíželami nebo drobnými živorodými rybkami či krevetkami. Při správné péči se tyto tvorové mohou dožít až 20 let. Ačkoliv je axolotl obojživelník s nápadnými vnějšími žábrami, není potřeba ho chovat v teráriu s přístupem na souš. Dospělci tráví život pouze ve vodě. Vůči ostatním jedincům svého druhu nejsou axolotlové agresivní. V dostatečně prostorné a vhodně zařízené nádrži je tedy možné bez problému chovat i více zvířat pohromadě. Pro chov páru je potřeba připravit akvárium o velikosti alespoň 100 litrů a umístit do něj velké množství úkrytů a živých rostlin, do kterých se budou moci axolotlové schovat. Mini prasátka. V Americe se chovají tzv. Šálková prasátka, která v dospělosti váží pouze pár kilo a čistokrevná se vlezou i do většího šálku na čaj. Tito čuníci však stojí okolo 70 až 90 tisíc korun, protože jsou speciálně vyšlechtěni. V Evropě tato prasátka bohužel nenajdeme. Proto se v Česku a jiných státech dává přednost göttingenským prasátkům, která v dospělosti váží maximálně 15 kg. Prasátka jsou čistotná, hravá, ale zároveň svéhlavá a vyžadují společnost a spoustu pozornosti. Göttingenská prasátka jsou nesmírně inteligentní a umějí být úžasnými společníky. Ačkoliv se dají chovat i v bytě, jelikož jsou poměrně snadno naučitelná na záchod pro kočky, potřebují tato zvířátka spoustu pohybu a zaměstnání. Lepší je proto chov například v ohrádce na zahradě. Fredka. Fredka domácí nebo jen Fredka je šelma z čeledi lasicovitých. Byla domestikována z tchoře tmavého, ačkoliv původně se vědci domnívali, že z tchoře stepního. Je to jediná domestikovaná kunovitá šelma. Ve volné přírodě fredky nežijí, nebyly by schopné si obstarat potravu. Tento mazlíček má povahově hodně blízko ke kočkám, je hravý, inteligentní a vnímavý, dokáže se dokonce naučit i některé povely. Fredky si poměrně dobře zvykají i na klasický kočičí postroj, rády se tak se svými majiteli chodí na procházky. Ačkoliv je toto zvířátko ohromně roztomilé, nesmíme zapomínat na to, že se stále jedná o šelmu, která může v zápalu hry člověka kousnout nebo škrábnout. Není to tedy zrovna ideální mazlíček pro malé děti. Ježek bělobřichý. Ježci pochází ze severní Afriky, kde obývají převážně pouštní a suché stepní oblasti. Jde o zvíře se soumračnou až noční aktivitou. Ježci u nás v posledních několika letech získali hodně na popularitě a do domácnosti co by mazlíčka si je pořizuje čím dál tím víc lidí. Přesto ježci nejsou nijak extra mazlivá zvířátka a mají ráda svůj klid. Potřebují hodně prostoru a podnětu ke zkoumání, aby se zabavili, jinak bývají značně mrzutí. Většina ježků se velmi rychle naučí běhat v kolečku pro křečky, které ale musí být dostatečně velké, aby si zvíře nezničilo páteř. Ježek je převážně hmyzožravec, stravu mu však můžeme zpestřit také kočičími granulemi a kapsičkami, vařenou rýží a zeleninou. Ježek je ideální zvíře pro lidi, kteří přes den nejsou doma a mají čas až ve večerních hodinách. Tehdy se ježci probouzejí a vydávají se na průzkum. Soun prériový. Soun je druh hlodavce, který přirozeně obývá severoamerické prérie. Jedná se o teplomilné zvíře, které se dožívá v průměru 8 až 12 let. Jeho váha v dospělosti může být až 1,3 kg. Soun je velmi společenské zvíře, které se získalo popularitu právě svojí přítulností. Chov doma je ovšem zcela odlišný, než si mnoho lidí zpočátku představuje.
Psouni žijí ve smečce a samotu nesnesou. Obvykle je vhodné koupit rovnou dva psouny, abyste měli jistotu, že nebudou sami. Je to zvíře, které musí být stále v pohybu. Kupujte velké a prostorné klece, čím větší, tím lepší. Dráty klece však musí být velmi silné a pevné, jinak se přes ně zvíře dostane. Jídelníček psouna tvoří převážně zelenina a ovoce, mimo kyselého a exotického. Ve zvěrimexech už ale dnes také běžně seženete krmné směsi přímo určené pro psouny. Většinou obsahují bylinky, obilí a semínka. Rohatka. Rohatky jsou impozantní zemní žáby s velkou hlavou, vynikají pestrým zbarvením. V přírodě žijí ve vlhkých biotopech, kde většinu dne částečně zahrabány číhají na kořist, která kolem nich projde. Nejsou tedy při chovu doma nějak náročné na prostor. Kořisti se zmocňují rychlým výpadem. Dospělá rohatka může ulovit a spolknout i dospělou myš. Mláďata se zatím nejčastěji krmí středně velkými cvrčky, sarančaty, žíželami, jednou až dvakrát měsíčně malými myšími holátky. Rohatky se chovají samostatně, jelikož můžou být vůči sobě navzájem agresivní. Při chovu více jedinců pohromadě musí být žáby stejně velké, aby silnější jedinec nepozřel slabší. Při chovu dospělých rohatek je třeba zachovávat opatrnost při manipulaci v teráriu. Dokáží velice citelně kousnout, v čelistech mají silný stisk a mohou způsobit nepříjemné poranění prstů. Pro chov rohatek je nejlepší menší terárium nebo fauna box, který musíme neustále udržovat v teple a vlhku, ideálně topnými foliemi. Na terárijní lampy jsou rohatky poměrně citlivé, mohou jim totiž vysušovat kůži. Serval. Tato stepní kočka je zvláštní svou stavbou těla. Ta z ní dělá vynikajícího lovce, který se však zaměřuje spíše na menší kořist. I proto není nebezpečný člověku tak jako jiné šelmy. Domovinou těchto koček jsou africké savany, v posledních letech se z ní ale stává oblíbený exotický mazlíček. Serval je typický svým krémovým, černě sklenitým kožichem, který je svým zbarvením nápadně podobný gepardovi. V africké savaně funguje kožich servala jako dokonalé maskování. Zejména v horských oblastech Keni a Etiopie se však pohybují i černě zbarvení jedinci. Chov servala je pochopitelně mnohem náročnější než chov kočky domácí. Soukromý chov je možný pouze s písemným povolením. Serval totiž spadá pod registr chráněných zvířat CITES. Je vhodný jen pro zodpovědné chovatele, kteří počítají s vyššími finančními i časovými nároky této krásné šelmy. Serval se dá ochočit, ale stále se jedná o šelmu. Skrotne zejména v případě, kdy je s člověkem v kontaktu od brzkého věku. Dospělý jedinec chovaný v zajetí bývá spíše nepředvídatelný až útočný. Suchozemský krab. Krab suchozemský, latinsky Cardesoma armatum, zvaný též krab tříbarvý či harlekin, pochází z sladkých, brackických i slaných vod a jejich břehů Jižní Ameriky. Dorůstá od 10 do 15 cm a také vybarvením je velmi atraktivní. Krab suchozemský, jak název napovídá, tráví velkou část života na souši. Ovšem koupání potřebuje také. Přibližně třetinu plochy teráre by měla zabírat voda a dvě třetiny souš, říční písek a oblásky, které lze od vody oddělit skrytou přepážkou. Teplota vody by se měla pohybovat mezi 20 až 24 stupni Celsia. Vytápění zajistí akvarijní topítko s termostatem. Na souši třeba krabům svítit lampou. Měla by zahrnovat i UV záření, které prospívá k pevnému krunýři. Kraby jsou všežravci. Ve volné přírodě se živí především mršinami. V domácnosti ovšem můžeme předkládat nejrůznější druhy čerstvé zeleniny, ovoce, plané rostliny, špenát, libové maso, rybí, drůbeží, hovězí, moučné červy a žížaly. Existují i konzervy a granule pro kraby. Kraby nejsou na chov v zajetí nijak nároční a jejich akvárium či terárium může být skvělou dekorací například do kanceláře či do obývacího pokoje. Vakoveverka létavá. Vakoveverka je drobný vačnatec s dlouhý něco přes 30 cm. Z toho téměř dvě třetiny délky připadají na ocas. Létací blána je natažená mezi posledním prstem přední končetiny po první prst končetiny zadní. Veverky jsou aktivní hlavně přes noc, ve dne spí. Tento malý stromový vačnatec obývající rozlehlá lesní teritoria tropické Austrálie se ve volné přírodě vyskytuje v 7 poddruzích. Vakoveverky jsou nejčastěji chovanými vačnatci v zájmových chovech. Jsou náročné na čas a podmínky. Jedná se o velice společenská zvířata a nesmí se chovat jednotlivě, protože vyžadují každodenní několikahodinový sociální kontakt, kterým žádný chovatel není schopen nahradit. Ve státech s pokročilou úrovní welfare je samotný chov zákonem zakázán. U jedinců, kteří jsou delší dobu ponecháni o samotě, se mohou postupem času rozvíjet nejrůznější sociální zlozvyky až psychické poruchy, které mohou přerůst v agresi. A to je už všech dnešních top 10.
Jako obvykle vám děkuji, že jste se na video podívali, doufám, že se vám líbilo, že jste se z něj třeba zase něco nového dozvěděli. Pokud máte ještě nějaký jiný nápady, ohledně čeho by měla být příští top 10, určitě mi o tom napište do komentáře. A pro dnešek už se tady s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa.